Táhle nezodpovědná a sociální vláda komiků, která ohrožuje naše hospodářství, naši ekonomiku, živnostníky, firmy, všechny zaměstnance, a teď ohrožuje náš způsob života tím, že odsouhlasila ty povinnou solidaritu. Tak já vám přečtu, co mají programu. Pirstan. Evropa. Prosazujeme ochranu mějších hranic a prevenci nelegální migraci, nekvóty. kvóty. Chceme přístup. Přístupu k migraci prosazujeme odpovědná bezpečná humanní řešení bez povinného přerozdělování tzv. kvot. Solidarita má být dobrovolná, souhlasím, ale vždycky se odsouhlasili povinnou solidaritu. Zase jste udělali z lidí blbce. No a co má spolu programu? Trváme na tom, aby si každá země Evropské unie mohla svobodně zvolit svou vlastní migrační politiku a přístup k žadatelům o azyl prosazujeme řešení migrace mimo hranice Evropské unie. No zase jste nás podvedli, teda ne, vaše voliče jste podvedli, zase jste lhali, protože lžete ve všem. A tohle je úplná katastrofa. Toto je ještě horší než korupce. Ne? ODS. -ka. S velkou tradicí. Měli jsme desáté výročí přece. Kmotr řídil Milenku premiéra. A neříkejte, že Babiš s tím měl něco společného. Babiš by byl v květnu 2014 vyhrál ty volby, jo? takže aspoň, že jsme si to připomněli, jak to tady bylo. Šperky, kabelky a premiér v pozoru. Kňu, kňu. A ještě programové prohlášení vlády, která samozřejmě žádné nemá, protože nic neplní. V4. -ka. Budeme rozvíjet co nejužší přátelské vztahy na všech úrovních s našimi sousedy a strategickými partnery v rámci EU. Spolupráce ve Vyšegradské skupině a Slavkovském formátu bude součástí našich váze všech úrovní. No tak skvěle jste to udělali. Rozmlátili jste tu ve čtyřku a to je ten výsledek. Povinná solidarita. Každý rok minimálně 30 tisíc ilegálních migrantů, organ a možná i bude tisíc. tisíce.